Dobrý den, vítejte u 11. dílu našeho průvodce zeleným peklem a dnes si řekneme něco o lovu a rybaření. Minule jsme rozebírali zahradničení, které vám při správném využívání zajistí přísun sacharidů, tuku a teoreticky i proteinů. Je však nutno uznat, že pokud si v této survival hře nechcete hrát na vegetariána za každou cenu, tak primární zdroj proteinů neboli bílkovin pro vás stejně bude maso. A to znamená lov zvěře. Zpracovávání větších zvířat vám navíc dává i kosti, které mají poměrně širokou škálu dalšího využití, jako je výroba nástrojů, zbraní, zbroje nebo vývar proti horečce. Získávání zvířecí kořisti můžeme rozdělit do dvou odvětví, lov na souši a rybolov. A každé z nich můžeme ještě pro lepší orientaci rozdělit na aktivní formu a pasti. Vždy si povíme o potřebném a dostupném vybavení, ideálním přístupu a dáme si i pár tipů. Než se ale pustíme přímo do jednotlivých segmentů lovu, vysvětlíme si důležitost vašich dovedností nebo jinak řečeno skillů. Ve hře máte k dispozici různé nástroje a zvlášť oštěpů je relativně dost druhů. Některé mají lepší základní statistiky, některé horší a je logické, že pro větší efektivitu budete chtít mít k dispozici právě ty lepší verze. Poměrně dost hráčů ale podceňuje dopad, který mají i jednotlivé větve dovedností. Ty zlepšujete jednoduše tím, že danou věc používáte nebo děláte. Co se lovení týká, bude vás jich zajímat několik různých podle typu lovu, ale jedna dovednost je pro všechny společná – zpracovávání zvířat. Jak se vám zvyšuje, jednak zkracuje samotnou dobu zpracovávání, ale především ovlivňuje výnos získaných surovin. Není to nějak drastické, nepůjde o desetinásobky, ale postupem času začnete ze stejného druhu zvířete získávat místo 3 kusů masa 4 nebo i 5. Uměle trénovat se toto bohužel moc nedá, ale pokud chcete, tak když se touláte po džungli a nacházíte třeba mrtvé ptáky nebo zabijíte hady, můžete je zpracovávat, i když to, co z nich získáte, nechcete. Vždycky to můžete vyházet nebo zničit. Jen mějte na paměti, že zpracovávání zvířat, zvláště těch velkých, vás může značně umazat. Dbejte také na stav, nebo jinak řečeno odolnost či durabilitu vašich zbraní a vybavení. Není moudré vyrazit na lov s jedním šípem nebo s oštěpem, který se vám každou chvíli rozbije. Choďte zkrátka připraveni pro případy, že se první rána nemusí povést. A teď už k samotným segmentům lovu. Začneme s aktivním na souši, protože ten je patrně praktikovaný nejčastěji. Jelikož zvířata jsou samozřejmě plachá a nenechají vás jen tak se k ním přiblížit a podříznout je, bude třeba je skolit na dálku. A k tomu vám poslouží buď luk a šípy, nebo oštěp. Volba konkrétní metody je na vás, každá z nich má něco do sebe a řekneme si něco k obojímu. Luk vyrobíte buď dřevěný z dlouhého dřevěného klacku a lana, nebo bambusový z dlouhého bambusového klacku a lana. Také se dá získat kmenový luk, který si můžete sebrat od zabitých nepřátelských lukostřelců z kmene Varaha a je vzhledově lepší než dva předchozí. Základní šípy pak vyrobíte z malého dřevěného klacku a dvou ptačích pírek, které se dají získat buď zpracováním mrtvých ptáků, které můžete najít po džungli, většinou se jedná o převážně červené papoušky nebo černé tukany, nebo občas pírka najdete jen tak se povalovat po zemi, či někdy vypadnou ze zničených domorodých totemů. Vylepšená verze šípů navíc ještě potřebuje kovový hrot šípu, který se odlévá pomocí práce se železem, ale rovnou zde podotknu, že toto za tu práci moc nestojí. Lepší šíp má sice o něco větší poškození, ale pokud víte, co děláte, základní šíp vám poslouží ve většině případů stejně dobře a je daleko snazší a rychlejší ho nahradit, když se vám ztratí nebo zničí. Ano, šípy zde se skutečně opotřebovávají a ničí. Zvyšování související dovednosti lukostřelba je velice žádoucí, protože zvyšuje poškození způsobené šípy, snižuje energii potřebnou k napnutí a držení napnutého luku a zkracuje dobu míření. Toto vám skutečně doporučuji trénovat a z luku střílet. Jednak pro vás bude díky tomu další lov snazší, jednak až to dostanete do ruky, tak pro vás bude lehčí zasahovat kořist do hlavy, což je zdaleka nejlepší možný výsledek střelby. A jednak se vám používání luku bude určitě hodit i při boji s většími skupinkami nepřátel. Střelbu provádíte tak, že podržíte levé tlačítko myši a vidíte, jak se zužuje ukazatel tvořený třemi čárkami a tečkou. Během míření a držení napnuté tětivy vám ubíhá momentální energie, stejně jako například u běhu. A pokud vám dojde, zanichaná postava přestane mířit a musí si odpočinout. Druhou variantou lovu na dálku jsou oštěpy, kterých je ve hře více druhů. Základní verze se vyrábí pouze z dlouhého dřevěného nebo dlouhého bambusového klacku, ale ty moc nedoporučují používat. Lepší je vyrobit si alespoň s kamenným hrotem, protože ten dává vyšší poškození a zároveň není o tolik těžší jej udělat. A jelikož se jedná nejen o loveckou zbraň, ale i vhodný prostředek pro boj s nepřátelskými domorodci, vyplatí se mít něco lepšího než holý základ. Kamenná varianta se vyrábí z dlouhého klacku, lana a kamenné čepele, která se dělá ze dvou kamenů. Další druhy oštěpů se vyrábí vždy také z dlouhého dřevěného klacku a lana a jejich typ se liší podle třetího přidaného materiálu.
Můžete si tak udělat ještě kostěný, který je vlastnostmi zhruba srovnatelný s kamenným a pro jeho výrobu stačí přidat k dlouhému klacku Alanu jednu kost. Dále je tu pak také lepší obsidiánový oštěp, kde doplníte klacek Alano o jeden obsidiánový kámen a také kovový oštěp, který je nejlepší dostupný ve hře a kde k ním místo kamene nebo kosti přidáte odlitek kovové čepele. Za zmínku stojí také kmenový oštěp. Ten se stejně jako kmenový luk nedá vyrobit, ale lze jej sebrat od mrtvých oštěpařů kmene Varaha. Jeho výhodou je, že zatímco durabilita vámi vyrobených oštěpů záleží na vaší dovednosti výroby, tak kmenové oštěpy získáte často s velmi vysokou, klidně i 100% odolností. Nevýhodou je, že nemá nejvyšší poškození ve hře. Je sice lepší než kamenný nebo kostěný, ale je prokazatelně horší než kovový a bude tak někde na úrovni obsidiánového, možná i lehce pod ním. Dovednost oštěpy zvyšuje jejich poškození, snižuje náročnost na výdrž a celkově zlepšuje házení. Ačkoliv se s nimi dá bojovat i na blízko, tak pro účely lovu je budete chtít házet, protože jinak si zvěř vyplašíte. Vržení provedete držením třetího tlačítka myši, standardně jde o scrollovací kolečko a stejně jako u luku chvíli trvá, než se ukazatel míření zúží. Jakmile kolečko pustíte, oštěp hodíte. Zde výdrž nespotřebovává držení napřeženého oštěpu, jako je tomu u luku, ale až jeho vržení. Pokud však nemáte energii, vrch bude slabý. Jak jsem říkal dříve, obě metody lovu na dálku mají své pro a proti. Oštěp má větší poškození než šíp, ale zase jich nemáte zdaleka tolik. Pokud nemáte tyto dovednosti už velmi vysoko, tak je zásadní, abyste kořist zasáhli hned první ranou do hlavy, protože jinak vám uteče i s projektilem. Jelikož oštěp máte většinou jeden nebo dva, je to daleko větší ztráta než šíp, kterých nosíte v batohu klidně 10 nebo více. Při zásahu do hlavy však odvedou většinou stejnou práci a zvíře skolí na jednu ránu. Toto neplatí třeba pro kaimany, kde i na střední úrovni dovednosti lukostřelby potřebujete do hlavy dát dvě střely obyčejným šípem, ale zase kaiman před vámi po prvním zásahu neuteče jako kapibara nebo pekary a pokud jste v dostatečné vzdálenosti, není problém ho střelit po druhé. Výhodou oštěpu je, že je stabilnější muška, protože luk se vám i po plném natažení znatelně pohupuje a přesná střela s ním tedy není jen o vestavěné dovednosti, ale i o hráčském skillu. Navíc díky tomu, že míření oštěpem nespotřebovává energii, můžete si vrch v klidu pečlivě naplánovat bez časového tlaku plynoucího z energetické spotřeby. Já osobně pro lov využívám spíše luk, protože šípy se snadno nahrazují a vždy jich mám minimálně kolem 10. A když se střela nevydaří, nic tak hrozného se neděje. Navíc díky tomu lukostřelbu trénuji a to se hodí pro střety s Varahy. Je ale čistě na vás, co vám osobně bude vyhovovat v tomhle směru více. Ještě vám dám několik tipů na lov tímto způsobem. Za prvé, vždycky choďte na lov odpočinutí. Nemusí to být na 100%, ale jak jsme si řekli, mířením lukem nebo vrch oštěpem energii potřebují a s malou zásobou se vám tedy bude lovit těžko nebo to nepůjde vůbec. Za druhé, vytipujte si napajedla. Poblíž řek nebo jezer jsou místa, kde se větší masitá zvířata jako kapibary, pekary nebo tapíři vyskytují častěji a ve větším množství a celkem stabilně. Když zjistíte, kde se tato místa nachází, nemusíte spoléhat na to, že nějaké zvíře potkáte náhodou v džungli, ale půjdete na osvědčené místečko a úlovek máte téměř jistý. Za třetí, nebuďte hluční. Pokud utíkáte, zvířata v okolí si tak vyplašíte, často dřív, než si jich vůbec stačíte všimnout. Pomalá vzpřímená chůze je lepší, ale ještě lepší je plížení se při zemi. Když jste skrčení, dostanete se ke zvířeti blíže bez vyplašení a vidíte lépe skrze podrost, takže máte možnost v klidu si zamířit. Za čtvrté, nebuďte zbrklí. Jak jsme si řekli, jde ideálně o jednu přesnou ránu do hlavy. Pokud nemáte ideální úhel nebo se zvíře pohybuje, klidně si počkejte nebo ho obloukem obejděte a najděte si lepší místo. Když budete zbrklí a budete chtít střílet hned za každou cenu, tak někdy sice získáte maso o pár vteřin dříve, ale jindy zase zbytečně přijdete o šíp nebo o štěp i o kořist. Za páté, špatně zasažená kořist může krvácet. Nezřídka se stane, že po nepřesném zásahu šípem nebo oštěpem zvíře uteče, ale začne krvácet. To sice není vidět a hra ani nemá žádný stopovací mechanismus, ale pokud dokážete s trefenou kořistí držet tempo a nestratí se vám v podrostu, máte šanci, že po chvíli padne a vy získáte zpátky svůj šíp či oštěp i s vytouženým masem. Dávejte však při pronásledování pozor na hady a pavouky, aby honička neskončila ještě větším nezdarem a nesnázemi. Za šesté, nebojte se trénovat. I když vám to na začátku možná moc nepůjde, neházejte hned flintu do obilí, nebo v tomhle případě spíše luk do kapradí. Sice zcela jistě o pár šípů či oštěpů přijdete, ale jakmile tomu přijdete na kloup a ideálně na chuť, tak zjistíte, že je to vlastně docela jednoduché, zábavné a odměňující. Druhým segmentem lovů jsou suchozemské pasti.
Zde se bavíme o pasivnějším přístupu, kde nejvíce úsilí musíte vynaložit na jejich stavbu, ale následně po jejich nalíčení máte šanci, že se vám něco uloví i bez vašeho přičinění nebo přítomnosti. Do většiny z nich můžete umístit i návnadu, kterou jsou ořechy, houby, ovoce nebo červy, ale není to třeba, jen to zvyšuje šanci na přilákání kořisti. Daleko důležitější je výběr místa pro umístění. Pokud je situujete do oblasti, kde víte, že se zvířata žádoucího typu často pohybují, vaše šance na úlovek tímto způsobem rapidně vzrostou. Své pasti pak choďte pravidelně kontrolovat. Může totiž nastat situace, že past sklapne, ale kořist se v ní nezachytí a v takovém případě je třeba ji znovu nalíčit, protože do sklapnuté už se nechytí nic. Také se však může stát, že něco ulovíte, ale pokud tam kořist bude moc dlouho, tak uteče nebo zmizí, ale nastražený mechanismus zůstane tak jako tak sklapnutý. Pasti je ve hře několik druhů. Za prvé smyčková past. Ta je jedna z nejúžitečnějších a její schéma pro stavbu si můžete odemknout v základní hře na souřadnicích 40-19 a ve Spirits of Amazonia na 38-37. Je to jednoduchý, ale efektivní systém, který dokáže zachytávat i větší zvířata, jako jsou kapibary, pekary nebo pásovci. Chycená kořist zůstává živá viset ve stahovací smyčce, dokud ji nespracujete nebo nezmizí. Za druhé smrtící past. Je efektivní na lov středních a větších zvířat. Jde o vymrštitelný mechanismus s ostrými bodci, který kořist místo chycení na místě usmrtí. Schéma na výrobu najdete v základní hře na souřadnicích 51-28 poblíž drogového tábora a ve Spirits of Amazonia v jeskyni na 36-32. Pokud mrtvé zvíře necháte ležet na místě příliš dlouho, zůstanou po něm pouze kosti nebo zmizí úplně. Za třetí bodcová past. Lze ji užívat k obraně tábora před domorodci, ale uloví se do ní i zvířata. Schéma objevíte, když si vyrobíte slabé kopí z dlouhého dřevěného klacku. Dobře si však pamatujte, kam je umísťujete, ať si do nich omylem sami nestoupnete. Za čtvrté, kamenná past. Odemkne se vám hned po začátku hry, ale chytají se do ní pouze malá zvířata, jako jsou pavouci nebo žáby. Za páté, klecová past. Objevíte a naučíte se jej vyrábět na souřadnicích 46-26 u opuštěné vesnice v základní hře. A chytají se do ní jen malá zvířata, jako jsou pavouci, myši nebo žáby. Ve Spirits of Amazonia se mi i přes kompletní dohrání tohoto přídavku neobjevil, ale přiznám se, že kvůli jejímu mizivému potenciálnímu přínosu si myslím, že to za ten čas strávený hledáním ani nestojí. A poslední, šestá, je past s lukem. Ta však není určená k lovu zvířat, ale jako ochrana proti domorodcům. Schéma se vám odemkne, když vyrobíte dřevěný luk. Dejte si dobrý pozor, ať si do ní sami nestoupnete a neskončíte s vlastním šípem v hrudi nebo v hlavě. Když past spustí, je třeba do ní vložit opět šíp, původní použitý by však měl být v blízkosti k sebrání. Nezapomínejte, že pasti jsou opakovaně použitelné a i pokud do nich něco chytíte, tak je třeba je znovu nalíčit, abyste mohli chytit něco dalšího. A nyní si řekneme něco o rybolovu a zde začneme naopak s pastmi. Již v předchozích videích jste mohli vidět, že využívám především velké klackové rybí pasti. Schéma na výrobu objevíte na 51-19 v základní hře a ve Spirits of Amazonia na 39-34. Odemkne vám to malou i velkou variantu, osobně však malou nevyužívám a ani nedoporučuji. Je sice méně náročná na počet klacků, ale chytají se do ní jen menší ryby. Je tedy lepší dát si tu práci a postavit raději velkou variantu, protože jen do té se mohou chytit pořádné úlovky. Do klackových pastí lze přidávat návnadu, kterou jsou červy nebo larvy, ale není to nutné, pouze to zvyšuje šanci na rychlejší úlovek. Dále je tu past s prutem, která se dá v základní hře i ve Spirits of Amazonia objevit tak, že vyrobíte rybářský prut a vybavíte si ho do jednoho ze slotů pro nástroje ve svém batohu. V základní hře ji také můžete již hotovou objevit na Anakondím ostrově na 35-26. Tato past chytá i větší ryby, ale je jediná z pastí, která vyloženě vyžaduje námnadu pro své fungování a je jediná z rybářských, které je třeba znovu nalíčit. Z těch ostatních pouze vybíráte úlovky a uvolňujete místo. Poslední je past na krevety. Její schéma najdete v základní hře rovněž na Anakondím ostrově na 35-26 a je velmi jednoduchá pro stavbu a slouží pouze pro lov krevet. Ty nejsou nijak výživné nebo důležité, ale jde spíše o příjemné zpestření rozmanitosti jídelníčku, jelikož upečená kreveta přidává 3 body příčetnosti. V dodatku Spirits of Amazonia tuto past objevíte po přečtení návodu k přežití na palubní desce vaší lodi. K rybářským pastem dodám ještě to, že osobně vlastně jiné než velké klackové nevyužívám. Přesněji řečeno si občas postavím pár těch na krevety, ale ani tak ne kvůli dopadu na hru, ale spíš prostě pro ten pocit rozmanitosti. Naopak těch velkých klackových však doporučuji více, alespoň 2 nebo 3. Bude to sice potřebovat hodně středních klacků, ale daleko více se tím přiblížíte pasivní jistotě úlovku. Každá tato past totiž chytne až 2 ryby, včetně těch největších druhů,
A když si jich postavíte více na dobrém místě řeky, tak i bez umísťování námnad budete mít rybího masa, co hrdlo ráčí, a nebudete si na přísun proteinu moci stěžovat. A posledním segmentem lovu je aktivní rybolov, a ten má dvě metody, z nichž každá má dokonce vlastní dovednost. První je lovení oštěpem, a za tímto účelem existují ve hře dvě varianty takzvaného čtyřklaného oštěpu. Ten se vyrobí z dlouhého dřevěného nebo bambusového klacku v kombinaci s dvěma lany a dvěma malými dřevěnými klacky. Dalším podržením levého tlačítka se oštěp připraví k bodnutí a takto v řece nebo na kraji jezírka vyčkáváte na rybu. Jakmile se objeví, stisknutím levého tlačítka bodnete. Ulovenou rybu pak z oštěpu sejmete a ta se vám přidá do batou stejně, jako když ji berete z pasti. Dovednost rybolovu oštěpem zkracuje dobu míření a zvyšuje rychlost vašeho bodnutí. Nutno poznamenat, že takto můžete ryby i kraby lovit i normálním oštěpem, klidně i tím nejslabším z jednoho dlouhého klacku. Druhou metodou je rybaření prutem. Ten vyrobíte z dlouhého dřevěného klacku, lana, dvou ptačích pírek a z kořápky ořechu juvie. V tomto stavu však na něj ještě nic nechytíte a budete potřebovat ještě háček a námnadu. Háčky vyrobíte buď z rybích kostí nebo z kostinných jehel na svém kamenu s ubrouskem a vyrobený háček umístíte na spodní konec lana na prutu. Abyste na něj i něco měli šanci chytit, bude třeba i námnada. Tou mohou být různé věci. Červy, larvy, červené houbičky spadlých stromů nebo i malé rybky, jako je terčovec nebo skalára, na které chytáte větší úlovky. Háček s námnadou nahodíte s prutem v ruce skrze levé tlačítko do míst, kde ryby vidíte, a čekáte, až nějaká zabere, a pak opět levým tlačítkem úlovek vytáhnete. Zvyšování rybaření prutem zvyšuje pravděpodobnost přilákání ryby a zvedá dobu na reakci. Musím však dodat, že dle mého se jedná o jeden z časově nejméně vhodných způsobů pro získávání proteinů ve hře. Na první rybu na háčku jsem čekal téměř celý herní den. Přestože jsem zkoušel různé návnady, viděl jsem ty ryby plavat kolem splávku a párkrát jsem se i přesunul na jiná místa, kde jich bylo viditelně dost, stejně žádná nechtěla zabrat. Pro porovnání, za stejnou dobu jsem bez přehnané snahy nalovil víc než 10 prasat a kapibar v okolí, dosyta se najedl a doplnil si sušáky v základně. Může to být tím, že já takto nerybařím a tím pádem mám malý skill a na jeho vyšších úrovních už to jde lépe, ale v tom případě bych rybaření prutem zvláště začátečníkům nedoporučil jako způsob obstarávání jídla, ale spíš jako oddechovou aktivitu v situacích, kdy chtějí jen relaxovat a vše mají zajištěno. Tak, toto by mělo být vše, co byste potřebovali o lovu a pastech v Amazonii vědět. Možností je více a je pouze na vás, jaká z nich je zrovna pro vás ta nejvhodnější. To, že něco preferuju já, neznamená, že musíte i vy. A nejdůležitější je, aby vás to bavilo a zároveň i dostatečně nakrmilo. Já doufám, že vám toto video nějak pomohlo, budu rád, když mi pod ním zanecháte komentář a případně like, a ať se vám v džungli daří.